Přeji vám krásný den. Vítejte u tohoto videa, které je na téma proč a jak zůstat v klidu bez ohledu na to, co se děje kolem. Jmenuji se Lenka Fuentes, jsem průvodkyně osobním rozvojem, věnuji se coachingu, hypnoterapii, mentoringu a provázím druhé k umění tvořit si svůj vlastní život. Téma proč a jak zůstat ve vnitřním klidu je aktuální nejenom v tomto čase, ale já se s ním setkávám v podstatě celý život. A v mé praxi je to velká součást právě rozličných témat, ať se to týká vztahů, financí nebo práce. Vždy se totiž v životě objevují okolnosti, kvůli kterým my se vyhodíme z toho našeho klidu. Ale existuje jeden úhel pohledu, cesta, která ukazuje, že my ten vnitřní klid v sobě můžeme zachovat, ať se děje, co se děje. A pokud my ho totiž zachováme, tak potom můžeme měnit i ty okolnosti. Ale ještě než začnu hovořit o tomto tématu, tak bych s vámi ráda sdílela jednu novinku a tou novinkou je moje nová kniha, která vyjde 10.12. v současné době, už je v tiskárně. A já jsem jí dala název Srdcem k novému životu aneb umění tvořit svou realitu. Ta kniha, na rozdíl od mé první knížky Poslední kolébka, není příběhem, ale je v podstatě takovým průvodcem po celý rok. Pro různá období v roce. Je rozdělená na měsíce v roce a v každém tom měsíci najdete motivaci, zamyšlení nejenom na ten měsíc, ale také na víkendy v tom měsíci, na úplňky, na novoluní a potom i během roku na speciální dny, jako jsou rovnodennosti, slunovraty, 1. máj anebo i vánoční období. Když jsem ji dávala dohromady, tak mi přicházela témata, která nejvíce řešíte, která vás trápí, kterým se třeba věnujeme i při individuálních sezeních, témata, na která hledáte odpovědi. V knize také najdete motivace a zamyšlení, která jsem zveřejnila na svém profilu na sociálních sítích a jsou to třeba texty, u kterých jste mi psali, jak vám nesmírně pomohly, jak je to přesně to, co jste potřebovali slyšet, jak vám to dalo odpověď nebo jak vám to přineslo ten aha moment. Tato kniha není fyzicky nějak objemná, má 50 stran a rozměrově je výborně skladná, takže si ji můžete vzít všude sebou. Ale co je podstatné, já vnímám, že je objemná, co se týká obsahu. A že skrze slova, myšlenky, tipy, rady hovoří srdce. A teď mám na mysli takovéto nadčasové srdce, které pojímá do sebe všechna srdce a srdce všech, kteří chtějí žít svoji jedinečnost, kteří chtějí se spojit se svými dary a schopnostmi a chtějí je proměnit v radost, lásku i hojnost. Tato kniha je nyní v předprodeji do 10.12. a 10.12. ji potom budeme už rozesílat. A pokud si ji koupíte do té doby, tak k ním ještě získáte ode mě dva dárky. První z nich je taková mini kniha, mini e-kniha adventních rituálů, jmenuje se to Adventní kouzlení a jsou to v podstatě rituály na každý ten adventní týden. A druhý dárek je ode mě transformační meditační proces Zvu lásku do svého života. Pokud máte o knihu zájem anebo uvažujete, že by mohla být krásným dárkem pod vánoční stromeček, tak dole pod videem najdete odkaz na webovou stránku, kde se více dozvíte o této knize, kde si také můžete stáhnout krátkou ukázku zdarma z této knihy a kde si knihu můžete objednat. A pokud si ji objednáte ještě teď v předprodeji, tak k ní získáte ty dva dárky, o kterých jsem hovořila. Pojďme tedy k dnešnímu tématu. Já jsem se o té knize zmínila i proto, že vnímám, že duch této knihy hodně úzce souvisí právě s dnešním tématem toho vnitřního klidu. Možná mi někteří namítnete, že není možné zůstat v klidu, když se kolem děje to, co se děje, a že jsme přeci součástí všech událostí a že jsme do nich vtaženi a že se snažíme třeba ovlivnit a nejde nám to a současně nám nejde se od nich odprostit. A jak už jsem zmínila na začátku, ono se vždycky bude dít něco, co bude mít tendenci nás vytrhovat z toho vnitřního klidu a stability. Tady je důležité uvědomit si, že nemůžeme svalovat vinu na okolnosti a události a že skutečně my jsme ti tvůrci toho svého vnitřního klidu. A to opravdu bez ohledu na to, co se děje kolem. Pokud se totiž necháme těmi událostmi ovlivnit, tak potom ztrácíme energii. A jak ztrácíme energii, snažíme se řešit neřešitelné, tak upadáme do obav,
do strachu, do frustrací a do různých negativních emocí a tím vlastně nepomůžeme ničemu. Nepomůžeme ani sobě, ale ani těm okolnostem. A my nejen, že oslabujeme sami sebe, ale právě tím přístupem, když zaměřujeme pozornost právě na ty negativní emoce, na ty strachy a na to, co je pro nás v podstatě neprospěšné pro ten život, tak my to ještě navíc tím posilujeme. A jak to posilujeme, tak si to do toho života ještě víc jakoby manifestujeme a to ještě víc posiluje ty naše negativní emoce a ještě víc nás to potom vytrhává z toho vnitřního klidu. A tímhle se vlastně dostáváme do jakéhosi začarovaného kruhu, ze kterého se nám potom už těžko vystupuje. Ale jde to. Co tedy s tím? Tak nejprve je třeba si uvědomit, že negativní myšlenky a ty emoce, které se současně s těmi myšlenkami produkují, jakými je právě strach, zoufalství, zlost, beznaděj, že jsou produktem ega, které právě skrze další mechanismy, což jsou podvědomé vzorce, přesvědčení, a tím nás vlastně odpojuje od toho našeho zdroje a to často velmi sofistikovaně. A často nám předkládá rádoby logické argumenty a staví hodně na rozumu. Vlastně nás posílá jakoby do té logiky, do toho rozumu a snaží se nás přesvědčit, že to, co cítíme uvnitř, je vlastně nějaká iluze, kterou jakoby nevidíme, která není jistá a staví jakoby na těch jistotách, na které my si můžeme sáhnout. Ale právě opak je pravdou. Iluzí je to jedno velké divadlo toho ega, které produkuje právě ty strachy, které produkuje ty obavy, negativní emoce, které produkuje tu beznaděj a které nám vlastně bere ten vnitřní klid. My pak pozorujeme, že události se kolem nemění a ještě nás to vlastně utvrzuje v tom, že to, co vidíme, to, co zažíváme, že je jakoby skutečně ta realita a že nějaký vnitřní hlas nebo nějaký vnitřní klid, který se tam ozývá a který se chce ujmout slova, takže v podstatě je naprosto irrelevantní. A pak je dobré si uvědomit, že to, co žijeme, jsme si vytvořili, ať se nám to líbí nebo ne. A vytvořili jsme si to většinou ne na té vědomé úrovni, protože člověk nechce vytvářet problémy a nechce vytvářet si nějaké nešťastné situace, ale vytváříme si je právě na základě toho, co vyzařujeme ze svého podvědomí, na základě těch přesvědčení, těch vzorců, kterým věříme, které nejsou v souladu s námi a kterými se řídíme. A my, když se jimi řídíme a nejsou v souladu s námi, tak nás oslabují a vlastně nás daleko snadněji vhání do těch strachů, daleko snadněji jsme náchylní stáhnout se k negativnímu myšlení. Tady je třeba zastavit se a přijmout opravdu tu skutečnost, to, čemu věříme, to také žijeme. A jak myslíme, jaké emoce pociťujeme, jak se svými myšlenkami a emocemi zacházíme a jaké konkrétní kroky děláme, tak to potom posilujeme a to tvoříme. A pokud my začneme měnit to myšlení a začneme měnit přístup a měnit i emoce, začneme s tím pracovat, tak se nám začne měnit i to okolí, jednak náš život, i to okolí. Ale také je třeba uvědomit si, že to nejde hned. Některé věci jdou hned, ale některé věci trvají. Stejně tak jako nás třeba dobíhají některé události, které jsme si právě na té podvědomé úrovni vytvořili a doběhnou nás v uvozovkách třeba za několik let, tak pokud my změníme svůj přístup, úplně se rozhodneme jinak žít, jinak myslet, tak taky to nějakou dobu trvá, než se to začne manifestovat v té hmotě. Ale samozřejmě to netrvá tak dlouho. Pokud my žijeme v nějakém módu, například v nějakých sebedestruktivních myšlenkách, v nějakém nesebevědomí, posuzování, odsuzování, nějaké nesebedůvěře nebo v nedůvěře v to, že si můžeme ten život tvořit a žijeme v tom přesvědčení třeba 20 let, 30 let, 40 let, tak samozřejmě není snadné to potom ze dne na den změnit. A samozřejmě také to netrvá těch 20-30 let,
což zaplať pánbu, že to netrvá tak dlouho, a že my dokážeme vlastně energeticky přepsat si tato přesvědčení a tyto vzorce a nastavit si úplně nový způsob života, a to v relativně krátké době, ale samozřejmě to taky nejde lusknutím prstu, ale je to určitý proces, takže tam je dobré si uvědomit i tuto skutečnost a být k sobě vlídný, vytrvat a mít tam zkrátka tu důvěru. Pokud tedy chceme v sobě ukotvit ten vnitřní klid a být v té své síle, ať se děje, co se děje, tak opravdu musíme změnit přístup myšlení i přístup toho, co prožíváme a jak to prožíváme. A nezměníme to tím, že o tom budeme neustále mluvit, nebo budeme to posilovat, budeme vstupovat do těch situací, budeme vlastně to neustále rozebírat negativně, ale že poodstoupíme. Poodstoupíme od toho jako pozorovatel a vlastně se stáhneme ke svému středu, ke svému zdroji a nebudeme ty negativní události nebo myšlenky nijak energeticky přiživovat. Zůstat ve svém středu znamená zůstat ve svém klidu, a nebo ještě jinak řečeno zůstat ve svém srdci, protože srdce je tou nejpřesnější navigací v životě. Když mluvím o srdci, tak nemluvím o tom orgánu jako takovém, fyzickém, ale o té oblasti zahrudní kostí. Je to v podstatě bioenergetické centrum, kterému se říká srdce, a my v tom srdci máme ohromnou sílu. Když se říká, že je potřeba otevřít srdce, tak je tím myšleno postavit se do své síly. Mnoho lidí se domnívá, že když otevře své srdce, takže bude zranitelný, jo? Že budou ti lidé zranitelní, proto mají tendenci si ho zavírat. Ale právě zavřené srdce je mnohem víc oslabené a zranitelné. To otevřené srdce je něco jako když jste zdravě sebevědomí, zdravě asertivní. Zkrátka nedovolíte nikomu, aby překračoval vaše hranice. Vy sami nikomu nepřekračujete hranice, máte v tom ohromný respekt a úctu k sobě i k ostatním, máte v tom velké pochopení a máte v tom velkou sílu. V podstatě, když jste ve svém srdci, tak jste propojení s tou vaší podstatou, s tím vaším božstvím ve vás, s tím, kým skutečně jste, s těmi vašimi dary, a v tom je ta ohromná síla. A pokud my na tohle myslíme a jsme v tom srdci, tak dokážeme opravdu potom proměňovat jak svůj život, tak i ty okolnosti kolem nás. Totiž ta energie srdce je v podstatě takovým hnacím motorem pro naši mysl. Pokud my máme nějaké sny, pokud si vizualizujeme nebo o něčem přemýšlíme a je to jakoby bezemoční, tak můžeme sice o tom mluvit, můžeme na to myslet a nikam se nepohneme. Ale pokud do toho dáme tu energii, toho srdce, což je taková ta síla, ta opravdovost, ta vášeň, takový to přesvědčení, to jste vy zkrátka, tak potom se jakoby ty události neskutečně rozpohybujou. To je vlastně hnacím motorem pro zákon přitažlivosti. To je to srdce. Takže zůstat v tom srdci, ve svém středu, znamená i být v tom svém jakoby ohromném klidu, v tom svém, by se dalo říct, vnitřním pozorovateli. A skrze vy to srdce dokážete transformovat právě ty negativní emoce. Dokážete se na to dívat jakoby z odstupu nebo z mnoha úhlů pohledu. A tou svojí silou dokážete nejenom jakoby léčit a transformovat sebe, ale dokážete mít vliv i na to okolí. Proto víme, že když je člověk propojený v tom svém srdci, tak ten jeho život má úplně jinou kvalitu. A můžou být vedle sebe dva lidé ve stejném prostředí a jeden může být naprosto šťastný a může všechno vnímat kolem jako nádherné a ten druhý člověk vedle něj o metr dál může všechno vnímat jako úplně šílený, strašný, nešťastný a je to opravdu o tom úhlu pohledu a o tom, kde bereme tu sílu. Pokud se ji snažíme brát z těch vnějších okolností a z vnějšku, tak ji nikdy nedostaneme a vždycky nás to bude vyčerpávat, vždycky tam bude nějaký nedostatek vnitřní, nějaká frustrace. Ale pokud my ji začneme čerpat z toho nitra, z toho srdce, tak je, by se dalo říct, tak je prostě nevyčerpatelná. A to je ten důvod,
proč být v tom svém středu, proč zůstat v tom svém klidu, proto, abyste si mohli ten svůj život tvořit tak, jak chcete. Nejste tady na světě proto, že jste se narodili a musíte ho prožít v trápení a tvrdit, že někdo má štěstí a vy ho nemáte. Každý máme tu možnost si ten život tvořit. Ať je v jakékoliv výchozí situaci, je to opravdu na každém z nás a ta řešení vždycky přijdou. A jsou to řešení, která opravdu rozumem nevymyslíme. Možná i sami někteří máte tu zkušenost, já ji mám v mnoha případech, kdy můj rozum tvrdil, jak to bude a jinak to být nemůže, protože jsem neviděla jinou možnost a ani bych ji nevymyslela. Ale když jsem to odevzdala a vstoupila jsem do toho srdce, tak se ty události začaly skládat tak, že mě padala brada a říkala jsem si, to je normálně zázrak. Ale to je to, že my přestaneme vlastně na tom lpět, my přestaneme tam mít to zatětí, my poodstoupíme, přestaneme živit ty negativní emoce, ty strachy a jdeme do toho srdce. Jedna z takových věcí je například to, když jsem se rozhodovala, nebo jsem cítila, že chci jít už cestou svého poslání, chci dělat tuhle práci, ale přitom jsem byla, by se dalo říct, tehdy v pasti, jednak zaměstnaná a jednak v pasti financí, protože jsem byla přesvědčená, že pokud odejdu z té práce a nebudu mít vybudovanou klientelu, takže skončím někde pod mostem. Hovořila jsem o tom v některém z mých videí, takže možná jste to už slyšeli, tenhle příběh. Ale tím chci říct, že je to opravdu cesta a ať máte jakoukoliv teď pozici výchozí, ať se vám děje cokoliv, věřte tomu, že to můžete změnit. Můžete to změnit, nejde to ze dne na den, ale jde to. Jde to a je to opravdu o tom vašem rozhodnutí, protože všichni máme v sobě všechny zdroje k tomu, abychom mohli měnit ten život tak, jak si přejeme a proto jsme tady, abychom ho prožili v lásce, ve štěstí, v hojnosti, ve zdraví, nikoli v nějakém utrpení a trápení. Ale jak si tedy zachovat ještě ten vnitřní klid, nebo jakou cestou zůstávat v tom vnitřním klidu, když často třeba možná máte ty zkušenosti, že vás ty strachy lapí, nebo že ty myšlenky jsou tak urputné, že se kvůli tomu budíte, nemůžete spát, že to je pro vás jakoby vysilující. Já bych měla takový tip, který opravdu funguje, začít s těma myšlenkama pracovat, poodstoupit od nich, uvědomit si je, uvědomit si, kdy se vám ty myšlenky začínají měnit, proč najednou z ničeho nic se vám změnila nálada, proč najednou myslíte na něco negativního, proč tam máte ten strach a jaké emoce vlastně ty myšlenky vyvolávají a naopak, jaká emoce potom vyvolá tu negativní myšlenku. A když si tohle začnete uvědomovat, tak zkuste si uvědomit, že ty myšlenky nejsou vaší součástí, ale jsou kolem vás. A že to je vlastně iluze a hra ega. A zkuste je pozorovat. Zkuste si je například i personifikovat. To znamená, zkuste si je představit jako nějaký šotky, komentátory, jako něco, co prostě přichází, co podstrkuje to ego. A zkuste jim dát název. Nepotlačujte je, neděste se jich, neutíkejte před nima, normálně si je pozvěte. Normálně si řekněte, jo, tak už jsi zase tady, už mě zase otravuješ, už mě zase tady vnucuješ, že se mám bát, že skončím pod mostem, nebo že mě partner opustí. Zkuste, já vím, že to je začátku těžký, protože ty emoce vám to moc nedovolují si z toho udělat až jakoby takovouhle hru, ale když to budete praktikovat, tak věřte tomu, že ve velice krátké době začnete mít od těch myšlenek odstup a bude se vám to daleko víc dařit s nimi svým způsobem takhle komunikovat. A pokud si je takhle pozvete a spersonifikujete, tak jim potom řekněte, jo, ale mě už nezajímáte, tak jděte pryč. Prostě mějte, jděte pryč, já se obracím k tomu svýmu zdroji, k tomu svýmu srdci. Můžete si představit, dejme tomu ten svůj zdroj nebo to srdce jako nějaké nádherné světlo, které tam je ve vás. A k němu se obrátíte a řekněte, že tam dáváte důvěru. A můžete i za pomocí toho světla ty myšlenky rozpustit vizualizací nebo je můžete do toho světla poslat. A je to technika, která skutečně funguje, pokud v ní vydržíte a vytrváte. A vy se potom dostanete do takového módu, kdy už vám to potom přijde i vtipný, to, co vás napadá.
a kdy najednou zjistíte, že už ty emoce vás tolik neprostupují a že už vás tolik neděsí. Opravdu věřte tomu, že strachy, obavy, veškeré ty frustrace, žárlivost, cokoliv, to je opravdu jenom velké, jedno velké divadlo ega a podvědomých vzorců. Další takový tip, který vám může pomoci zůstat ve svém klidu nebo vrátit se do toho svého vnitřního klidu je, položte si otázku. Můžu říct se 100% jistotou, že to, čeho se obávám, se stane? Nebo můžu říct se 100% jistotou to, na co myslím, co mě teď úplně vyhodilo z toho klidu, je pravda? Pak když si odpovíte opravdu upřímně, tak si musíte odpovědět, no to nemůžu říct se 100% jistotou, protože to nevíme. My nevíme, co se stane za minutu, natož co se stane za půl roku nebo za týden. A stejně tak, když máme nějaké domněnky, něčeho se obáváme, i když to třeba k něčemu spěje, ta situace, ale my nikdy nemůžeme říct se 100% jistotou, že to skutečně takhle bude nebo že se to tak stane. Dalším takovým typem je vyhýbat se negativnímu prostředí a toxickým vztahům. Zkrátka umět říct ne. Pokud jste obklopeni lidmi, a dejme tomu musíte být obklopeni lidmi v práci, kteří jsou negativní, tak zkuste se jim nějakým způsobem jakoby emočně vyhýbat, nezapojovat se do debat a diskuzí a vlastně se zaměřovat stále jakoby na to svoje nitro, na to světlo a zaměřovat se na to, co vám spíš dělá radost, to, co je pro vás příjemné. Pokud vás ti lidé stahují anebo vás chtějí vtáhnout do té debaty, tak můžete na to říct, ne, já se o tomhle nechci bavit. Nechci se o tom bavit, protože mě to prostě nedělá dobře a chci zůstat v klidu. Je určitě dobré si zachovat ten odstup a pokud by na vás byl vyvíjen tlak, že třeba nechcete někoho pomlouvat nebo o něčem neustále hovořit, něco pitvat, rozebírat, co samozřejmě nikam nevede, co nemůžete vyřešit. A pokud by vás za tohle někdo odsuzoval, tak si řekněte, že takový člověk v podstatě nemá to místo ve vašem životě, ve vašem prostoru, protože vy svoji energii chcete věnovat úplně jiným směrem. Zkrátka umět říct ne tam, kde vás to vyčerpává, kde vám to bere tu energii. A zaměřujte pozornost na to, co vám dělá radost, v čem se cítíte šťastní. Pokud třeba máte teď pocit v životě, že zrovna není nic, kvůli čemu byste se radovali, tak zkuste si pro sebe udělat čas, zkuste se naladit na sebe, zkuste se sami sebe zeptat, v čem se cítíte naprosto spokojení, co vám vyvolá úsměv na rtech, kvůli čemu byste třeba začali tančit nebo zpívat nebo skákat, co jste dělali, když jste byli šťastní ve svém životě, co vás naplňovalo. A zkuste si toto zvědomit a zkuste se k tomu pomalu začít vracet. Zkrátka zaměřovat pozornost na to, co vám přináší ty prospěšné emoce, co vám přináší do toho srdce ten klid, tu radost, to nadšení. Dalším takovým typem jsou například meditace. Ty vás vedou k sobě, vedou vás ke svému zdroji a díky tomu vy také víc poznáváte sami sebe a víc si ukotvujete ten svůj vnitřní klid, víc se stavíte do své síly. A všemi vlastně těmito kroky vy se postupně odpojujete od toho, jak se dnes říká, od Matrixu, tedy od nějakého kolektivního vědomí, které je nabité strachem. Strachem, těžkostí, smutkem, negativismem. A vy se od toho dokážete odpojit a dokážete si kolem sebe tvořit vlastně svůj úplně, by se dalo říct, nový vesmír. A vy tím svým novým vesmírem, který je naplněný tou radostí a láskou, vy potom zase vysíláte do toho kolektivního vědomí tuto energii a vysíláte to i do svého okolí. A to je v podstatě proces, kdy se dají měnit ty okolnosti. Ne primárně měnit okolnosti, ale opravdu od toho našeho srdce. A já bych ještě k tomu na závěr chtěla říct moji zkušenost. Já jsem už v podstatě ten svůj vnitřní klid, kterého jsem se dotkla, ve kterém jsem se v podstatě ukotvila, tak už se stalo před lety, bylo to v roce 2010. A ať se od té doby dělo cokoliv, i když
se děly situace, kdy jsem opravdu mohla propadnout strachům, jestli vůbec budu mít třeba na zaplacení nájmu, nebo dalším třeba strachům, které mě paralyzovaly, tak mě paralyzovaly ale pouze v té mysli. Už mi neprostoupily mi do těla, neprostoupily mi do těch emocí a nesebrali mi ten vnitřní klid. Takže já už tehdy, když už jsem byla i v Čechách, tak jsem si vlastně tvořila už jakoby to svoje pole nebo ten svůj vesmír, ale právě i tím, že jsem se dokázala postupně odpojit právě od těch toxických vztahů, od toho toxického prostředí, od těch strachů a uvědomovala jsem si, jaký vlastně mám nádherný život, protože do mého prostoru proudili jenom takoví lidé, jednak mý blízcí, ale i takoví, kteří měli stejné myšlení, kteří byli stejně vlastně naladěni. A teď, když jsem už druhým rokem na Bali, už skoro 2 roky, tak já vnímám ten rozdíl mezi tím, jaké je kolektivní vědomí například u nás a jaké je kolektivní vědomí tady. A teď to nemyslím jakoby nějakou kritiku, ale rozumím tomu, jak je lehké vlastně spadnout do nějakých strachů a vlastně dostat se do té pasti a do té sítě strachu, pokud člověk se odpojuje od sebe, pokud není v tom srdci. Tady na Bali ti lidé jsou primárně v srdci. Oni to srdce neustále jakoby otevírají, neustále se k němu vracejí, neustále děkují, každý den dávají obětinky, každý den projevují vděčnost a lásku. A cítíte to v tom vzduchu. A ti lidé nejsou na tom vůbec dobře tady, protože oni v podstatě nevědí, spoustu lidí neví, jestli vůbec budou mít na jídlo, jestli vůbec budou mít na to, aby dětem dali rýži, jestli budou mít na to, aby mohli dětem koupit boty nebo uniformu do školy. A právě i přes všechny ty starosti dokáží žít v tom srdci a dokáží žít v té radosti, v tom přítomném okamžiku, v té důvěře. A co já vnímám jako to nejdůležitější, tak je právě ta důvěra. Důvěra v proud života, důvěra ve svůj vnitřní zdroj, důvěra v to božství v nás, důvěra zkrátka v to, že ten náš zdroj, ta naše moudrost uvnitř nás, pro nás najde vždycky to nejlepší řešení. Pokud my máme tu důvěru, tak a máme ji opravdu úplně naprosto, naprosto jako celou, otevřenou, položíme se do toho, tak ty události v životě se začnou řešit. A začnou se řešit tak, že o nich začnete říkat, že se dějí zázraky. Ale je to opravdu o té důvěře, je to opravdu o tom spojit se se svým srdcem a odstoupit od toho ega, nehrát s ním tu hru, odstoupit od těch myšlenek, odstoupit od toho strachu a jít do té lásky k tomu srdci. Tak teď už nevím, co bych k tomu řekla víc. Tak já vám děkuji za pozornost. Pokud se vám toto video líbilo, budu ráda, když mu dáte like, nebo když ho doporučíte, nebo když ho budete sdílet, protože se tak dostane třeba k někomu, kdo zrovna toto potřebuje slyšet, nebo když dáte odebírat můj kanál Lenka Fuentes. A někdy příště se zase budu těšit na viděnou.